Vážení hosté, vítáme vás v našem hotelu a přejeme vám příjemný pobyt. Věnujte prosím pozornost následujícím bezpečnostním opatřením. Informace najdete na vnitřní straně vstupních dveří do vašeho pokoje. V pokoji nekuřte a nezacházejte s otevřeným ohněm v posteli či blízkosti hořlavých materiálů. Pokud v hotelu vznikne požár, urychleně opusťte pokoj. Pokud vznikne požár ve vašem pokoji a je menšího rozsahu, pokuste se jej uhasit vlastními silami. Je-li požár příliš rozsáhlý, opusťte urychleně váš pokoj. Pozice nouzových východů najdete na plánku na vašich dveřích. Spusťte na chodbě požární hlásič a upozorněte své sousedy voláním hoří. V žádném případě se do hořícího objektu nevracejte. Věříme, že díky vaší připravenosti a našemu vynikajícímu vybavení je bezpečnost našich hostů i našeho hotelu perfektně zajištěna.